Little Nemo The Dream Master je hra na NES. Je to hra na přání od Filipa. A já to spouštím. Nebudem to mít skóre, zřejmě. A začínáme intrem. New York. Vzducholoď. Tak to nebude ze současnosti asi. Nebyl tam náhodou rok na začátku. Malej páprda chrápe. A unese ho vzducholoď teďka. No, co zbudil, jo? No, vypadala větší teda nad tím městem. Šašek. Ahoj, Nemo. Přišel jsem, abych tě pozval na Slumberland. Cože? Ano, tak bych reagoval taky. Princezna si tě vybrala jako svýho, nevím, nějakýho šamstra. Opravdu je to princezna, takže to musí být holka. Dobrá dedukce, že jo? Já jsem si nikdy nehrál s holkama předtím. Ona není jenom holka. Je to princezna. No, čekal jsem nějaký jiný zrad teda, no ale dobře. Sadím se, že je to pořád holka. Škovy zraky. No, každopádně požádala mě, abych ti dal tenhle dárek. Dárek? Opravdu? Co to je? Bonbon. O, mám rád bonbony. Někdo, kdo je tak chytrý, že mi může dát bonbony, nemůže být špatný. I když je to holka. Ani když je to holkák, nemůže být špatná. Já myslím, že něco s nějakým polibkem. Asi, že jí za to dám pusu. Až projdu 10 levelů a 100krát umřu. Jako poděkování za bonbon. Já to mi jako doručil ten bonbon a zase odjel, jo. Jsem musel nastoupit, ne? Copak já vím, kde je nějaký Slumberland, nebo jak se to jmenovalo. A mně se to asi zdá, když je to Dream Master. A nejdřív si k tomu ale posunu kameru. Tak. Houbovej les. No, to vypadá dobře. Nážu ty bonbony, co jsem dostal. Pauznu. Nedělá to něco? Nedělá. Čas tady nevidím. 3 životy, 0 klíčů, nějaká životnost. A bonbon, to je asi zbraň, kterou momentálně mám. Co to je? Hej, malý kluku. Co tady děláš? Co sem vlezu, už mi nadávaj. Tady je to moc nebezpečný. Pro malý kluky. Ale pokud tady přesto chceš zůstat, měl bych ti říct tajemství. Hodně kreatur tě povozí, když jim dáš bonbony. Co děje? Můžeš jet tak dlouho, jak chceš. Zmáčkni select, aby si zastavil. Taky mnoho dveří je zamčených. Budeš potřebovat sebrat různý klíče na každý zámek v pořadí, aby si prošel. Mimochodem, jmenuji se Flip. Tak tady mi aspoň vysvětlili, že mám něco dělat se selectem. No, co to mám na zádech zapíchnutýho? Kousek heru? Uvidíme. No hele, tohle už jsem někdy hrál. Tady ty šikmý houby si pamatuju. Ale jenom když jsem to chtěl přijat na Rotaxmana, pak jsem zjistil, že to nemá skóre. Jo, já ho teďka s ním můžu jet, když on se takhle klepe. Asi, já nebudu to tady zkoušet teď. Tady je blbá cesta na ježdění. Zase se žábu. On mi to sežral. Ho přežeru.
Hele, já jsem ho přežral. Jau. Vidíš, tomuhle říkají, že jsem do něj naset, jo? Teď já jsem naset. No jo, já jsem naset do něj. Ne na něj, ale do něj. Já nemám bombony, ale teďka. Ale klíč, ten budu potřebovat. A skáče to vysoko. Co toho okřídlená kostra? Já jdu radši spodem, tam něco je. Tam něco, já tam chci. Já tam nemůžu spadnout. No a chodí strašně pomalu. Ježišmarja, tam jsem nechtěl. Já jsem chtěl tamhle tu věc sebrát. Tak jo, no to je lékárna, no. Který bych věděl, já jsem myslel, to vypadalo jako nějaký kufr. Já nemám útok teď totiž. Tady rošlapu. Ještě nechce. Ne, nepůjdu zpátky. Ale počkat, tam nahoře by něco ještě mohlo být, že by další klíč. Hele, opravdu, že jo? Jsem nečekal ani, že budou takhle rychle za sebou. Ah, lékárna. Co je tohle za divnou hlínu? Ta se mi nelíbí. Se bude určitě propadat. Radši tam nejdu. Další. Jsou vždycky klíče nad tou houbou. Asi. Ta sakra, musím do té hnusné hlíny. Nepropadá se. Krtek. Malá naštvaná žába. A jich tady víc. Musím asi skočit na hlavu. Ne? No tak se tam dostanu. Počkat, co kdybych se takhle změnil zpátky, jak mi radili. Něco dám. Tak ho musím přežrat zase. A on mě pak asi nějak... Já už vím, já ho posednu. A budu s ním moc vrtat. Aha. No, naštvaná žába. Nevím, jestli tam mám padat. Tady to asi neprohryže. No. Co bych se ještě podíval sem? Tamhle, tady se provrtám dolů. A nebo počkat, tam to bude ještě bezpečnější. Aho, je tady podlaha, je to dobrý. Tady bude už nějaký bonus, protože sem nikdo nepůjde. A nebo tam hodinu půjdu a nic tam nebude. Hele, někam to vede. To je divný, že to takhle vede dolů. Tam by nemusela být smrt. Kdyby tam byla normálně smrt, tak to by byla všude. A že je to jenom tady na konci, tak tam bude bonus. Aha, já to věděl. No bonus to úplně nevypadá. A co kdybych se tamhle v té zemi změnil zpátky na toho bomboňáře? Kdybych tam zůstal? No by to asi nešlo. Tohle asi musím... Život! Posednout. Ale on se směje, on vypadá, že je hodnej. Čeho skáče? Já neskáču vůbec teď s tím. Já se musím změnit, jinak ho nepřekonám vůbec. Ho přežeru. Tak. Život, tak se mi to líbí. Tak opravdu to byl bonus. Musím pokračovat tam, kde jsem skončil. Já se ho musím zbavit tohle. Tohle jako hezký rychlej. Škoda. Musím se přežrat krtka. Tentokrát teda pokračovat dál. Nějaký zelený netopír nebo co to je. Asi nezabiju. To já neužeru. Jak to? Jsem chtěl rozšlápnout. Vždyť tam ten šel rošlápnul někdo. Ožeru tady kostru lítací, co jsem. To nejde. Jak to, že ji nemůžu přežrat, sakra. Jak poznám, že někoho můžu přežrat a někoho ne. On to viděl někam na začátek, ale to je dobrý teda. Všechny životy v háji. Aspoň mám ty klíče, který jsem ještě nikdy nepoužil. Čekat, bude tebe. No když to nežere, tak to... Tak ho nepřežeru, no. Už to chápu. To musí sežrat, on se to od něj odráží. Žábu už nechci. No, tady nic nebude, bude ta lítací kostra, že jo? Ježišmarja, já
se netopím, je to dobrý. Co to je za styl plavání tohleto? Na zombíka. Ne, to je asi tohleto. Pasáž, no tak to nepřežiju. Tady musím vyskočit díky tomuhle. Skáče vysoko. Že leze strašně pomalu. Lekárnička. A teď ho rošlápnu. Kdo? No, protože mám žábu, ale. Jo, aha, a když mám holej zadek, tak asi nikoho nerošlápnu. No tohle rošlapávat nechci. Ale žábu bych mohl. Tak. Tohle přežeru. Čo nechám bejt? Sakra, další. Jo, on se dostane na můj úroveň a vystartuje proti mně. Lekárnu jsem nepotřeboval zrovna. Sakra. To bude horší trošku. Vyvražedná žába. Ona neumí vlíst. Tak ji zabiju, aby se netrápila. Akorát, že já mám takový pocit, že tady je ten neduch těch her, že jakmile se dostanu, jak trošku couvnu, tak oni se tam zase objevují do nekonečna, furt znova. Mámhle toho dolního bych si mohl vzít. No, to si ho vemu. Vypadá tak přátelsky. Tamhle nahoru doleva bych se mohl jít podívat, ale nepůjdu tam. Počkat, tím toho taky nerušlápnou. Nebudu to teď zkoušet. Sakra. Takže tam budu muset. Jeden klíč nemám. No a je to tady. Je, on umí líst pozdě. Je. Počkat, to neumím ovládat, nech mě. Au no. On letí takovým blbým úhlem zrovna. Kolikrát tady ještě budu... Nepřekážej ty, ona mu blokuje hubu. To nemůžu nažrat. No. Žába nemůže padat. Ale tady netopír už. To je ono. To by mě nevadil, kdyby mě zabil. No, tak se to samozřejmě musí stát. Poprčic, ale rošláp jsem ho. Nebylo mi to k ničemu, protože tam nekonečně samozřejmě. To mělo být pořešený. Spadne. Nemůže vylíst. To je zlý. Tahle ta kosternatá moucha je hrozná. Tady budu zase někde na začátku, jo. Já se z toho krtka zblázním. Mě nedá pokoj. Jak to? Ale já mám 4 životy. Jak to, že mám 4 životy za prvý? A za druhý? On ještě nebyl přežraný. Mě to zabilo, jo. Jo, takhle. Já když jsem krtek, tak mám víc životů, aha. A když jsem tohle, tak mám kolik životů. Mám furt stejně. Nesnáším mouchu. Takže už jenom dvě. Dva zásahy do mě, tam se nějak opatrně. Tam půjde nová, nepůjde. Kostra do prčic. Nekonečno koster. A jdu pryč. Jdu sem, tak jsem se chtěl. Tady musí být klíč někde, nějaká flaška. Když
Ježišmarja, mě to vyděsilo, že ta žába šla dolů, já myslel, že se odrazí tamhle od zdi. Nějakou flašku jsem sebral, protože mi to k ničemu není, no tamhle je klíč. Dobrý. Šat, kde je něco? Doufám, že dojdu do toho exitu. Už nic nebude snad. No, hurá! Vstávej, Nemo. Kolikrát tě mám volat? Někdo mě budí. Zrovna jsem v prvním levelu na konci. Druhej sen. Kytková zahrada. Někdo radit. Doufám, že je hodný. Čau, Emo. Tohle je magická kytka. Kytková zahrada. Můj přítel Ompy chce se s tebou setkat. Žije pod vodou. Ale ne, pod vodou ne. Doufám, že to myslí jako třeba pod vodopádem, ale to by napsali, jo. Kytka? Voda. Ale já si nemusím bát, jak plavat. To je můj speciální styl, že je pod vodou, jo, takže tady dole, jo. No, voda drží na stropě, to dobrý. To bude on? Čau, Nemo. Potřebuješ lizární pomoc, aby ses dostal skrz další oblast. Hledej stromy pro něj, aby to našel. Jo, hledej ho na stromech. Dobře, už to chápu. Dívej se prostě na stromy, abys našel toho lizarda nebo nějakýho. Co to je lizard? Nějaký ještěr. No plas. Já, ježiši, co to je? Já, nech mě. Tady vylítlo. Opice. No, počkej, já ji osedlám. No, počkej, co tenhle. Určitě osedlat nejde, ten má malou hubu, tam bych se nevyšel. A tenhle půjde. No jo, žere. A takovýho života akorát, že ho nemám. Pěstovky. Tamhle vidím hada, já mu dám pěst. Ocen. Tak, to je flaška. To dodalo jedna. Čekal něco lepšího, teda. Mě tady zabije moucha, opičáka. Já jdu pryč, já tady nebudu. Já budu radši mít tady podvlíkačky. Tak to je po mně, to je po mně. Mě obklíčili ze všech stran ze zora. To je po mně, já mám poslední život. Připojit se. Nevím, jestli se mám připojit. Kdyby tady napsali, že je to omezený to připojit, tak se nepřipojí. Oni to tam nepsali a ono stejně omezený bude, takže já začnu úplně od začátku. Protože teď už to umím. Teď to dám snad na poprvý, ten první level. A pak se když tak budu připojovat. Tak. Ten o něco, jak se jmenoval? Nebo flip, nebo flop. Ten o něco byl před potom, až. To nejde odmáčknout? Rychle. Nejde. Flip. Kolik tam bylo těch klíčů? Myslím, že 5. Jeden mám. Sakra, moucha. Šnek. Nebezpečí tady všude. Ježíš, tenhle ten úsek byl bejte, nemám rád. Já tam nevylezu. Protože tam nevylezu. No proto. Co tady budu dělat?
tady nepřežiju. Tohle je strašný úsek, tohleto. Nebo že by to nebyl on. Podobný schody jako někde jinde. Tady byly ještě klíče. Nebylo jich tady víc náhodou? Asi ne. Mám teprve dva, se mi zdá nějak málo. Lékárna si tady nechám, ještě tady něco spraží. Další. No, tady už jsem. Krtka. Prčic. Ty tupačky vůbec nemají žádný útok. To si prožiju. To si proživo. Rychle taky. Tady by mě zajímalo. Já si to uložím. Save state. Okay. Když tady se změním na člověka, se nezměním. No, ono to nejde. Já si to myslím, že to nebude. Že bych tady zůstal zabedněný. Život byl až tam. Prčit, sakra, to je blboun. Nažere se a pak klidně pokračuje v cestě, no. Měl stát. Život, no. Jsem tam někde nechal tu lékárnu. Už zase vůbec nevím kde a kde se ani objevím, no. Čet, zkusím ještě jít zpátky. Jestli náhodou někde nebude. Je tady. Ono, že to nejde proskočit, ta houba. To mi nikdo neřek. Tak hezky to vycházelo všechno. Tam je taky lékárna. No, ještě mi spadne na hlavu. Život v čudu, to jsem si o tom musel brát a byl bych na tom úplně stejně. Jenže to bych tam nešel. A neměl bych ten klíč, který tam je, takže bych tam stejně musel. A když už tam se nestormujeme. No, tady je to, tady jsem byl. Neznámá, to není moc chytrý. Lékárnu si vemu, no. Takže tady skrz to nejde skočit. Ne. Tady, kle. Tam ani neprojdu, no, na to, že bych to zkusil tady s tím žabákem. Že tady na mě nečíhá ten netopér. Lékárna. To je zase ta kostra. Čekat, to vůbec kostra? To není kostra, jenom tak vypadá. To je nějaká vosa s helmou. To vypadá jako kostra. Pryč. Nějaká tak trošku naváděcí na mě mi přijde. Zabiju, sežeru. A nevím, jestli jsem měl ubráno, asi ne. 6 klíčů, takže to je do exitu akorát můžu rovnou. No takže neztratil jsem jako žádný život. Přišel jsem o ten bonusový. Do těch dveří. No, tak bylo to lepší než na poprvý. Kdybych věděl, že se mlátím do hlavy o tu houbu, tak bych to nedělal a přežil bych to. Líp, možná. Nebo mě zabili jinde, no. Tak, teď mě zbudili, přerušili mi sny. Musím jít spát znova, aby se mi zdál druhý sen. O něco, jak se jmenuješ?
Pompy. Pompy pod vodou. A když už to vím, tak tam nemusím za ním. On mi jenom řek radu. A tam ještě jdu, třeba mi něco i dál. Spíš si myslím, že ne. Řekne, že mám koukat do stromů. Tak sem už příště nemusím. To určitě nejde. Určitě nejde nakrmit. No. Opičáka, nevím, jestli ho chci. Radši asi nechci. By měl aspoň plnou tu životnost, když si ho vemu. Tak jako dobrý. Nažrat se může. Nekrmte zvířata, že ho známe. A tak já si ho vemu, zbavit se ho můžu vždycky. Nafackuju, se trošku vyléčím. Skry, ve výskoku, to už je skoro Mortal Kombat tohle. Nekonečno boss. Ten spadne na hlavu. Co to je? Tři životy. Opice na stromě jako doma. Chci na druhou stranu? H? Co to? Jo, na stromy takhle. Aha. To vede až sem. Co to je? Já jsem byl přisátej na stromě. Ne, já jsem se nemohl přisát. Co to je? Zabiju. To tam je nekonečno. Jak to mám překonat, abych šel nahoru? Přisaj se. Co ne, nesaje. Počkej, nalákám to na sebe. Tak, si přisaju, jdu. Já se nepustím. Já můžu jenom vyskočit pryč a to skočím přímo do toho. Třeba na druhou stranu. Třeba tady to nebude. Bude. To už se toho nezbavím. A jdu pryč. No tak, jsem se popravil. No jak tohle mám přežít asi? A bez opice tam nevylezu? No co tady mám si dělat teď? Dobrý teda, dokrát jít dolů. To jsou nějaký unavený pavouci, ne tohleto, nebo co to je? Oni mi sem dali opici, já tam budu muset. No, teď to někam vede, že já musím nahoru. Tak třeba tam bude jiný strom a na tom stromě bude až tam. Jdím dolů, já se tam nemůžu podívat, tak já tam musím spadnout. No jasně, no, tak to nevím teda, jak jsem na tohle měl přijít. Pokusem omylem nebo co? Nemyslel, že to bude tak zlý. Když tam nevidím, tak asi, že tam můžu spadnout, když tam se nejde podívat. Monopart. Ten had. Obecně nenapadá, jak se dostat nahoru na ten strom. Konečno much. Zabiju. Jsem životnost. Vezu po druhé straně, tam vůbec k ničemu nebude. Já se nechci přisávat. Teďka zůstanu tady, nalákám to na sebe. Já jsem chtěl na to jinám, no. Tak. Já to chci proskočit. Ne! No, tohle jsem chtěl celou dobu, no. Tak teď mám tu životnost, kterou jsem 100krát ztratil. Sebe. Už to nejde. Tak, a ty bych potřeboval proskočit. Ne, kouká mi to do očí. Ne, musím znova takticky, to bylo dobrý. Teď nalákám.
Sakra, a teďka mám dlouhou cestu. Tak. A nebudu líst na druhou stranu. Tak, a rychle nahoru. Tak. Co ty? Ten je tady proto... To asi nějak ne, bez něj neobejdu. Ježíš, já jsem ho zabil. No tak teď už to bez něj musím obejít. Ježíši, seber to, tak a konečně dolů. Tady není žádný lizard, ale byl tady klíč, musel jsem sem. No, my se tady objevili zala samozřejmě, alespoň tady už nic nepadá. No, opiče, jak se s ním prá přátelsky, ale zabiju ho. Tady se zabiju já, dobrovolně. Takhle sem. Co to dělá? Dobrý. Tohle bych si ale chtěl vzít. Já si to nevím už. On to proskočit nejde. No, tak to je dobrý. Tady je zase nějaký nic pode mnou. Aha, on je tam úplně nic. Tak to jsem nečekal. Tak tohle bude těžší level. Tam už nejdu dolů. Nakrmím opici. Teď budu chvíli bojovat s těma mouchama. To je nekonečno. Vydržnej pavouk. Tamhle tu životnost, tu bych si vzít mohl. Tak. Aha, jsou šutry. Teďka teda znovu zase takhle. Ale, dobrý. Já bych potřeboval ale doleva. Ale ne úplně tolik. To mělo zabít tu opici, já jsem měl ještě žít. Tak úplně doleva ne, musím tam prostě jenom spadnout doleva. Já jsem se tam chtěl přisát. Musím jenom spadnout a potom spadnout doleva. Tam se přisát na zeď, sebrat klíč. Tak teďka se můžu připojit. A zase budu muset nahoru, sakra. To zase dělám nějakou složitou taktikou úplně. To je nějaký moc složitý, se mi přijde. Pojď, prosím tě. Už to dopá, než se doklepe. Teď už byl nažranej, je to sem. No, takže teďka to mám aspoň. Jistý, že vím, že když je už nažranej, tak furt ještě je zlej. Teď už se tam nedostanu, to bylo nejdál, co jsem se dostal. Teď ani nahoru jít nemusím, no, to je jasný, tam bychom. No, my jsme tam životnosti, jasný. Teď už jsem profi, teď já tam teda půjdu, no, bych se musel vracet. Tři životnosti, no, vlastně dvakrát mě může trefit. Zase lezu blbě. Nebudu tady proskakovat stokrát. Tak. Dobře, já jsem to rozmyslel. Budu tudy. Protože tam je blíž ta plošina nade mnou. No já nevím, jak z toho mám slíst, aniž bych mu skočil do ksichtu. No, nepříteli. Vět to nebudu. To taky nevyšlo. Teďka potřebuji tudy. Kdyby to šlo. No nebude. Musím pohnout obrazem.
Tak teď ho nechám a rychle lezu, až se tady objeví. Ježíš, on se ještě rozleze. Sem tě potřebuji nalákat. Tak a rychle. Ježíš, Maria. Tak a dolů a pryč, padám. Doslova padám, doufám, že mě nezabije výška. Tak hrozný, akorát ten začátek, nevím, tam když mu lezu přímo do ksichtu a nemůžu se odsát. Děj krok, já vím, že půjdeš. Když on jde jinám. No a to začne zase. Vyběrá pasáž, ježu, já jsem myslel, že, to, že mi to nevíde, že bych to přeskočil. To asi nejde přeskočit, aniž bych to sebral. Se v opici. Tentokrát už nahoru nemusím, takže to je jednodušší. Akorát tady bude otravovat zase ten mušák. Docela se na tom pozadí ztrácím teda. Úplně akční boxer není ta opice teda. Ne, nechci. Čekat, nejsou tam ty životnosti. Jsou? No, ale já je nepotřebuju, že oni mi zabijou bodáky na jednu ránu. Si mu jenom tohle a jdu. No, jsem tady. Aha, už jsem to sebral, ještě před smrtí. No, tak teď už je to jedno. Tak, teďka nesmím do toho bodáku, takže já chci jenom spadnout a rychle doleva. No to nejde. Takže zase nic nevím. To je blbý. Kdybych zůstal přisátej na té kostce, tak je to... Tak jsem neměl brát tu životnost, no. Abych se nepostavil nahoru. Hlavně jsem jí bral, že jsem měl milion životnosti, že mi to bylo platný. Takže teďka... Ještě jeden život mám potom. Životnosti mi tady jsou úplně k ničemu. Skoro. Šák mě vždycky kuchne. No, v opice ho neumí ani rošlápnout. Neumí rošlápnout mouchu. Tady ty šutry furt nevidím. Je to nějak zničit třeba? Protože ne, teďka jsem dopředu. Dělá nový věci klidně. A je to tady zase. Tak, tu flašku už nechci, ale chci se tam přisát. Tak. Se pustil trošku dřív, než jsem čekal, takže jsem zatáčel doleva pozdě, no. A sebral jsem ten klíč, tak teď je otázka, jestli tam mám ještě chodit, jestli tam něco bude. No asi jo, musím to prozkoumat. Když se mi tam teda vůbec nechce. Poslední život taky. Já tam asi nepůjdu. Nepůjdu tam, já radši umřu jinde. A tam by mohl být život třeba zase. Musím tam jít, musím to prozkoumat. Se bude stávat něco jiného. Chci to, i když vím, že mi je to k ničemu. A polezu tam třikrát. Jsem tam skoro maximální životnost. Jsem nadupaná opice teďka. Ne, ježiš. Já tam vlastně musím, že ono to tady dál nevede. Teda vede, ale tam se nedostanu. Do prčic! No, tak to je blbý. No, tak tady z toho už nevím, jak se dostat. Co s tím? Teď skočím doleva, ale to mi nevíde. Se tady praštím o hlavu a tím pádem skočím míň, takže já skočím odsaď. Já to zkusím, když skočím. Jo, tak abych mohl možná
On to moc vysoko neskáče, tak teď doleva držím a skočím. To je divný tohleto. Mě říkejte, že tohleto je normální. To se mi nějak nezdá. Takhle na milimetry tady skákat někam. Úplně divně. Když proskočím na tu zeď, tak už to nejde. Jsem z toho blázen. Vůbec nahoru teď nepůjdu, teď potřebuji vyřešit to, jak se dostat dál. Žer, to je doba. Proč co? Počkej, tady je nějaká... Jdu sem? Aha, tam nejdu. Já už vím. Já si musím vzít toho... Toho mám lase nahoře. No a teďka jsem v háji. Proto tam byl připravený, jau. No tak mě zapte, protože já už tady nemám opici. Jo, on je tady znova. Počkej až... Aha, jde. Až nasednu. Tak, já už vím jak na to. Já to dělal blbě. Tam tudy se vůbec jít nevá. Tak... Asi teda. Aspoň si to teďka myslím. Tudy jsem měl jít totiž. Takže já vylezu na strom, tam nasednu na, to, na tu mrchu a prolezu touhle dírou. Si zmáčknu něco, zalezou bodáky a normálně projdu opici. Rychle na strom. Jsem čekal, že tudy, že jo? Ale tudy, tudy... Tady sice půjdu, ale neuhnu. Já to stejně zkusím tudy a pak tam já přeskočit. Že tudy, když vylezu, tak možná uhnu. Tak. No, tak tady jsem se přežil. A možná, možná to ani přežít nejde pořádně. Ale opravdu, že je tady hodně, hodně život. Já jsem ho nenažral. Hodně životností. To prostě se počítá s tím, že to... Přežiju úplně. Když tak, tak. Do prčic, dělej, dělej, dělej. Žer. Tak, a teďka do džoury. On nemá žádný útok, tenhle ten prděl. Nemá útok. Tak, ale teď. A správně. Vysoko skáču, nenapíchnu se. Radši pomalinku. Co to... Tady za mnou zase lítá tady ta... Ten naštvaný mušák. Proč je tady takhle blbě? Proč je, já ho musím nažrát? Vzít to s ním? On bude určitě lítat. Jo. A tady teďka... Co je? Ono mu došlo lítání nebo co? Jak to? Tak hezky jsem lítal. Já ho ale potřebuju, tam jinak nikudy se jinam dál nedostanu než tuhle osou, nebo co to bylo. Mě to prostě přestalo lítat? Je to nějaký omezený, nebo co? No, takže zase nahoru. Úplně stejně všechno. Záhadou mě netrefili. No, nevím, jestli si to asi tentokrát brát nebudu. Zoom, tam musím se skočit. Tentokrát mi to vyšlo, ale zabil jsem se. Myslím, že ta chocholka nezabíjí.
se vyhýlil, tak na to koukám. Všechno zabíjí. Tak. Ne, jen tebe nechci zabít, to je chci nažrát. Tak. Teď spadnu někomu rovnou na hlavu, že jo? Když teďka tady letím úplně jinudy, než jsem lítával normálně. Doprčit, nechte mě všichni bejt, těch tam bylo 100 milionů. To je nějaký komplikovaný, mi to přijde nějak moc těžký. Prostě vylezu nahoru, spadnu dolů, hotovo. Že už to vylezu nahoru. Takže tady se asi opravdu počítá s tím, že je tady hodně životností, takže mě musí trefovat. Já se furt snažím vyhejbat všemu. Mě nic netrefilo. Pak zjistím, že je to součást hry. Možná můžu prostě jenom líst nahoru, nemusím tady šaškovat. Stejně mě trefí, to mě schodí, ale... Čic. Vlastně 10krát mě tref. Tak. Neprve dva klíče, to je tragédie. To je tenhle a ten dole. Ne, nechte mě všichni bejt. Mám poslední život. Mušák. Musím otestovat to lítání. A pak padám. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, ne. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Šestkrát asi můžu popolítnout. Teďka jsem zase mohl víckrát, tak já nevím. Nevím, jak to funguje. Já musím prostě vyskočit a letět jako pako. Ten idiot mě dohnal. Takže to ani neotestuju. Tak prostě musím nějak to nakopnout a vyletět tam nahoru. A přeletět ty bodáky a jestli mi to v půlce přestane letět, tak nevím, co to bude dělat. No teda vím, co to bude dělat. Umřu, no. A nebo bych se mohl zase vrátit s tou mouchou, tou normální cestou. A přeletět tu díru, to už by šlo normálně, jako jsem to zkoušel s tou opicí. Že to by mě tam zase cestou všichni zabili. Co tu dělám? Já už jsem tady míru milovná opice, ani je nezabijím. Teďka bych si bral tento životnost nutně. Pojď dolů. Teď udělám tu moji taktiku. Nevím teda už jak vypadá, prostě lezu. Ne, to nejde, nic chodí. Kam takhle. Padal co nejdíl. Tak já jsem tak míru milovnej tady, všechno se mi daří a on mě zabije tenhle ten prděla. Tak. Si odejdi. Tak, nikoho nenalákám. Žiju. A že bych to teda teďka vzal podle té úplně nejnovější taktiky, že bych šel tudy.
No tak tudy to nejde do prčic. Takže opravdu budu muset... No ještě jsem přišel kolega. Tak já ožeru sám sebe radši ještě jednou. A rychle pryč. No, víc, už jsem tam byl, kdyby tam nebyl ten blbej klíč a jel jsem rovnou doprava, jak by to šlo. Teď to půjde, ale. No, možná prostě jenom vydržím ve vzduchu určitou chvíli a jedno kolikrát zamávám křídlama. Takže kvůli tomu zase musím až na ten strom a všechno tady dělat znovu. No, nestačilo mu, že jsem ho nechal žít. Jak mám životnosti málo? Mám dva. Zase bych se tady léčil. Tak. Nahoře mě zabije zase ten usměvavý nepřítel. To se divím, že jsem tohle to přežil. Ano, vrátil jsem se proto, aby mě to zranilo, když jsem to přežil. Ano, abych o to nepřišel. Zabiju to. Nechci zabíjet. Promiň. Tady máš bombóny. Kolik máš ubráno? Nevím, jestli. Asi ne. To asi takhle neplnomádicky. Ale teď mě přizabijou všichni, ale já nebudu utíkat, to je jedno horší. Teď se už můžu převtělit. Poletím. Tak, jsem tady. Co to je? Bombardér. Já se musím někam letět. Já nechci tady tím nespolehlivým letadlem. Ježíš, zase tyhle ty. No, to je strašný letadlo tohle. Kdyby to aspoň... Ono, i tak se to blbě ovládá, že máchnu a ono to popoletí nahoru. Pak to padá. To samo o sobě stačí, ještě že to potom přestane fungovat. Tady vypadá nahoře, nic tam není naštěstí. Počkej, nalákám. Tak, jdu sem. Se tady dole. Tam je zase voda, něco pod tím bude. A jdu do vody, tam to bude bezpečný, aspoň snad. Se to prohlídnu ještě. No, spíš tady bude nějaký záchranný vodní pás, do kterého spadnu a mám se vrátit na začátek k mouše určitě. Tam nějaký strom. Co to? A mě to odfouklo nahoru? No, tak to bude zlej, že jo? No, nejde. Nemá rád bombóny. Ua! Ještě jsem na něj nespadl. Život! To je bonus jenom, jo. Ne, není. Jsem dokonce musím, kvůli klíči. Ale radši obejdu, tam skákat nebudu. Šutry, jasně. Jako by toho tady bylo málo. Ten život jsem viděl. Už by tady mohl být nějaký checkpoint. Bych chodil odsaď třeba. Dvakrát, když mám ty dva životy. Můžu tam vlíst? Můžu. Tam je stejně plno, je to jedno, podívám se zase do... Co to je agresivní půlec? No jasný. Zmizni, já tě vymažu. Vymažu ho hrou. No, už to není. Jdu takhle přeplavu a bude mi to k ničemu, ano.
To je dobrý, to mám jít k němu, jo. Já mám tady něco osedlat. Hele, co to je? Králík? Ty blbče! On spáchal sebevraždu, když mě viděl radši. Já jsem chtěl ožrát. Kolik mám? Co tam bude jít znova? Ten asi nepůjde. Nevypadalo, že má rád sladký. No, teď už asi nemám čas, jo. Se rozhodne utíct. A nebo to uteče. Uteče po čase. A nebo, že jsem byl u něj. Asi, že jsem byl u něj. To bych mohl tady vylíst. Hodit mu na hlavu bonbon. Co na to řekne? Nelíbí se mu to. Já musím k tomu Pulcovi doprčit. Ale přežiju. Aha, no tak já můžu obejít. Pryč! Lékárna, tu si vemu. On je naváděcí, ale hloupě, takže je to dobrý. Ale bych se mohl vrátit. To mi hodí na hlavu, aj co? Já nevím, jestli se tam chci vracet. Asi nechci, co bych tam dělal. Možná bych mohl někam vyskočit nebo vylíst tím. No, takže v opice je zabíjet muže, já ne. Tady ho potřebuju, tamhle budu se asi nahoru, takže ho potřebuju i sem. Skočím, seberu. 6 klíčů, já můžu do exitu. Ještě viděli, kde ten exit je, no. Sakra. Hele, exit. To jsem nečekal. Já myslel furt, že mám nějaký 2 klíče, tam jak jsem naposled koukal a najednou jich mám 6. Tak tohle byl šílený level. Hrozně těžký. Hlavně tím, že jsem musel vždycky úplně až na strom. A pak dolů a pak jsem měl omezenou mouchu. Nemo, proč vylejzáš z postele? Zpátky do tvýho pokoje? Okamžitě. Jo, do 3. levelu. Dům plnej hraček. Ten je 2 klíče. Už mám 2. Aha. Tudy neprojdu. Bon. 3. Tak tady bude asi problém dostat se do exitu, ne? Najít klíče. Na tenhle tady nejde. Tam se s ním nebudu zdržovat, jdu nahoru. Se spadnu nevím kam. Já jedu na vlaku. Sakra. Čuju nebezpečí. Můžu se někde nějak skrčit. Co to je? Co to je? Mě bombardují letadla a ještě se tady musím schejbat. No, ještě tohle tady. Život. To chci, dejte mi ho. Jau. Já nemůžu skočit zpátky do prčic. To jede moc dopředu. Všechno špatně. Život nevemu, nespadnu a neskrčím se, zůstanu nahoře, skrčím se úplně zbytečně. To bylo blbý, ale já jsem jel doprava, chtěl jsem skočit zpátky a ono to zpátky nešlo, já jsem skočil na místě, jak to jelo doprava. Se nějak divně sčítají ty rychlosti. Nebo vlastně správně, no. A bylo tam moc nepřátel. A takhle dopředu to nebudou čekat. Nemám na to odvahu, ale normálně bych to jako zkusil. Někdy takový nepředvídatelný akce. Tady bych mohl nahoru jít. Proč bych to dělal, aby mě zabili, no? To je dobrý nápad. Třeba tamhle ty bombardéry. Hážou bomby možná až později, takže... Zase to nestihnu, jo? Tady musím jít prostě horem, oni lítají tady dole a tady je to vražedný. Takže tady musím chodit horem, dostanu tam životnost a život. Poslední, já nevím, kde to je asi 3. překážka. Já prostě půjdu furt horem. Jenže ono taky tohle to skáče, když to neskáče. Úplně natěsno.
se řekne lehce, ale to byl potom nějaký ten skokánek nahoru, nebo ty plošinky, tam vůbec líst nemusím, to mě akorát zabije. Animovaný stromy tamhle vidím, v pozadí. Tady ty plošinky, jsou úplně naprd. A nebo tam bude 10 životů nahoře, ale to se nedozvím. Bombardéři, tak a tady bude, a tady to ještě není. Jak to, že bombarduje tak brzy, tady to bude. Povedlo, oni lezou zrovna, oni lítají tam, kde jsem já asi, se mi zdá. Ale žiju, poslední život, moc dlouho žít nebudu. Životnost, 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 prosím. No tak to si nevím, já jsem se bál, že ty tři kostičky nepřeskočím, tak jsem tam nechtěl chodit, aby mě to tam nezamklo. Nezastavte, nechte mě být. Nějaký parapet, můžu na parapet, nemůžu. Co to je, jaký divný prase, kočka. To je? Nevím, co to je. Vypadá to jako netopíro prasokočka. No, tak koukám, že obtížnost lehčí už nebude. A to je... Když po mně jdou ty letadla tam, kde jsem já, to je blbý. To nemám rád. Takový věci. Musím být úplně vepředu, chvíli. Au. Není dobrý nápad? Au. Je tři hrány je po mně. To jsem věděl, že tenhle bude střílet brzo, a tenhle vždycky přece střílí brzo, a minule mě taky zabijel. No, tady jsem se moc daleko nedostal, doufám, že mám připojení. Asi třetí připojení už. Jestli to už teď neskončí, až teďka umřu. Nebo teď už to konečně dohraju. Takže. Na tom vlaku. To bude problém. Kdyby to aspoň právě ty letadla lítaly vždycky stejně, tak se na to člověk může naučit. Ale když to lítá tam, kde jsem zrovna já, tak já musím rozhodnout, kde mám být správně. V kterou chvíli, abych... A když je nalákám na špatný místo, tak prostě pomůžu. Že některý padají dolů a některý ne, já to nějak nerozliším. Jak to? No, tak tyhle taky hážou bomby, jak se jim zachce. Ne, ne, netrpěl. Sakra. Musím nabrat rychlost trošku. Jde se nahoru. Zkusím to přeskočit. No, to jsem přesně věděl, že nepůjde, a proto jsem to předtím nedělal, no. Tak jsem to nedělal dobře. Ale je to... Ono to bylo jenom život, no. Život byl až zatím, no, sakra. Tak znova. Když se dostanu do nějaký pozice, kde už to prostě nejde vybrat nějak. Se skrčím, neskrčím, skočit nemůžu, to se tomu nedá vyhnout už. No, tady tak dlouho čekám, až mě to zabije. No, tady to se třeba nedalo vybrat. Všechno nevzal, no. Jediná šance na přežití, životnost. To nevemu. Tak budu zase ty životy šílený. Prostě nemůžu vzít, protože mi to tam zase skříplo. Na život nemám odvahu. Něco, co mě tady zabilo? Jo, tyhle kočko netopíro psy. On mě zabije bodák ze zhora. To je špatný. Ten má zabít jenom z té špičky. Ne, že se dotknu objektu z jakýkoliv strany a je po mně. Když tak netopíro kočka je strašně široká. Ještě ke všemu musím mít blízko, abych ji aktivoval. Takže když to nechám takhle na poslední chvíli jako teď, tak nemám potom čas.
Letadla padají asi jenom vepředu, nebo když jdu dopředu, nebo kdy, nevím. Ještě jsem to nedekoroval. Prostě asi náhodně. No, je taky dost náhoda. Taky úplná náhoda, minule to házelo jinak. A mám plnou životnost, co se to stalo? Nechci nic, neplno. No tady nevím, jak se tam mám dostat. Nemám ožrat třeba letadlo? Já jsem v blbým tom, já jsem byl kousek dopředu, to by bylo jednodušší. A teď dopředu aktivovat kočku. Já jsem ji aktivoval nějak moc. Co je zase tohle? Jdu dolů. Už zastavte ten vlak pro boha. Nebo mi dejte aspoň checkpoint. A 10 klíčů. Tyhle ty náhodný bombardéry nemám rád. Na klíč. Dobrý. Další klíč. Dobrý. Další. 8, 6, konec. Dejte mi dveře. Dveře, honem. Teď to asi pojede nahoru a napíchne mě to, že jo? Uf. Je to zlejší, než jsem myslel. Kdyby měli aspoň zase úplně od začátku se zbláznili. Kdyby měli ty bodáky, který mě úplně zabodnou, jinou barvu. A nemusel jsem tam to přeměřovat očima. Tak tady asi žádný checkpoint nebude. No tak teď už jsem to už dělal, ale nemůže povíst. Na konečná, třetí level. Naštěstí ty letadla padají hned někde na začátku, když už chvíli letí, tak vypadá to, že nepadají. Nepotřebuji životnost, už ji potřebuju a už ji mít nebudu a už umřu. To se hodně rychle změnila situace. No, tady ten život nevím, jak dostanu. Se mě to letadlo lekne nebo co, když na něj koukám? Jako dopředu, když jdu. Jak se tam má dostat. No, tohle je takový klídek. Ty praverzy, co mi pouštějí na hlavu. Kočky. Nepůjdu úplně dopředu, abych měl trošku čas. No a zase tenhle bugovací bodák. Kdyby tam dali třeba jenom jeden doprostřed, tak by mě to potom nezabilo, když si jedu po té zdi. No, nula životů. Kdybych to přežil, tak už to nepřežiju. To moc nedomyslel, jestli mám necheckpointama teda. Sváně, počkej, by si padají ty letadla. Přišlo, že když koukám, když jdu dopředu. A teď jen, ne, nevím, prostě úplně nějak. Jak se jim zachce. Na plno, nepotřebuji životnost, teď už ji potřebuju. Jedna bude před tím životem, který si nikdy nevemu. Tak si nevemu ani tu životnost. A nepotřebuju nic. Jsem to chtěl proběhnout trošku. Taky nestíhám. Radši ne. Kočka mě stejně zahluší. Jedna mě může hryznout. Vím, že mě nezahluší zase ten bodák. A žiju. Zázrak se stal. Letadla, musím vyděsit pohledem dopředu. Tam to bude horší. Sně. No, no to je jedno, a když mě zabodne ten budák, tak můžu mít klidně plnou životnost. Já nevím, kde mám bejt. Kdyby to aspoň chvíli počkalo nahoře nebo něco.
Kde je prostě jeden pokus, mě to tam kuchne a hotovo. Půl hodiny hraj znova, a pak tě to kuchne zase znova. Jako nějak to natrénovat. Že bych byl úplně vlevo. Asi. Nechal to třeba dvakrát spadnout. Musím to nějak načasovat. Nakrmit bombónama dvě. Jestli zjistím, že tady na začátku mám někoho nakrmit a dělat to s ním, a já to tady dělám s tímhle pempersákem. Lokomotivu hodit do lokomína třeba. Letadlo tady. Protože oni všichni padají. Se leknou těch bombónů nebo co? Jsem trefil vzducholoď nebo balón teda. Život, já jsem se toho života tak leknul, že jsem si ho ani nevzal. Tak jsem si vzal teď. Tam vidět jsou všechny letadla. Já myslím, že ho děláte, že vždycky tady někdo překáží u těch životností. Ten život, tenhle ten je tam asi jen tak. Prostě aby mě lákal, abych se tam nechal zavřít. Jinak nevím, jak ho mám dostat. Tak. Tady budou ještě ty klíče teďka znova. Ježišmarja, ale mě to dostalo. A když jdu, tak se můžu za chůze skrčit. Je to dobrý. Nějaký her to nejde. Nějaký her musím zastavit a potom se můžu skrčit. Ale teď se to zastaví samo, takže to mě zachránilo. Kde jsou ty klíče tady? Tady budou ty letadla. Ne, počkej, to já budu tady na kraji fialovýho vagónu. Spadne dolů, spadne dolů, spadne dolů. Tady se mohl stát. Pak to proběhnout. Tam by měl být už dobrý, být zase, nebo stačit být skrčený. No takhle musím 5 minut tady opakovat tohle, abych zopakoval pokus, že to chci tam, že tam chci být neskrčený. To je prostě náhodně ty letadla padají, to nemá vůbec nic na to vliv, podle mě. No, jsem zády, vůbec se nehybu a padají taky. Sakra. Ty parkant. Mechanička. Byla nutná. Teď jdu dopředu. Tak. Kočky. Teď se ukažte. Doufám, že mě netrefí. A já mám plnou životnost, tak to nemůže trefit, co chce. To budou ty dvě letadýlka teďka, že jo? Tak tady lítají furt stejně. Teďka to bude horší. Já jsem měl jít asi nahoru, že jo? To bych nepotřebu neměl. Zaběhem. Lisy došly. No, to bych si vzal, to bych si vzal. Ne, já to nechci, nechci nic. Já chci exit. Proboha, nemůžete po mě chtít víc. Co by ještě? Zase půjdu úplně od začátku. No, tak těžký to nebylo, no. Na mojí hlavu zrovna.
Dejte mi pro boha už ten exit. A nechci život. Teď už mám milion klíčů. Exit. Exit, hurá. A oni mi sem dali víc klíčů, kdybych je nepozbíral všechny. Aspoň tohle. No, to se mi zrovna dařilo asi. Už ani nevím, kolik jsem jich měl, a myslím, že jsem měl. Nebo jsem neměl? Já už nevím, kolik jsem jich měl. Nemo, co to děláš? Ty zpátky? Zase jsem se zbudil. Do postele. Čtvrtý sen. Noční moře. S nějaký rádce. Jsem mu přilepil bonbon na ksicht. Hej Nemo, pokud jsi vyděšený, se bojíš nějakých krabů nebo co? Vezmou tě kam chceš, to známe. Teďka po půlce hry mi bude radit. Dášení ve vodě. Ale pulec. Zaril. Podíváme se dolů. Tady něco určitě bude. Někam to vede? Nevede. Tady nic není, jo. Tak nic, ale tady můžu vylíct. Se potřeba přisát na ten stěžeň. Lidé, co neumí přisávat? Tak to je sice hezký, tady je pulec. No co já budu dělat? Ježiši, pulec. Blbče. Počkej, když já se tady, ale... Já se tam musím dostat nějak spodem? Já tady musím vylíst. Tady znova. To, že si tam takhle objevujou, to je blbý. To je ale jenom lenost vývojářů, to je úplně jednoduše naprogramovat přece. Jo, já jsem zapomněl, že jsem pod vodou, kdybych se proměnil zpátky, tak já přece vyplavu. A furt chci líst potom z toho žáru. Jsem se tak vžil do toho kraba, do toho jeho světa. Ne, pulec, ne. Co je zase tohle? Zabij půlce, zachraň mě. Je, toto můžu určitě nakrmit. No jo. To mě asi nezachrání. Ještě jeden. Žer. Šmarja. No, usni. Tak. No, plave rychle. A nedělá nic. No, nevadí, ale uplave půlci. Snad. Tam dole byly určitě nějaký klíče. Pryč! Uf. Jdi pryč. Opatrně. Ne, to je zlý. Sakra, to má nějakou velkou rozjíždivost. Pulec tam nechci. Zajímavý.
Zabilo se to o mě, tak je to dobrý. Ale blbý je, že já tam neprolízám všechno, takže tam nechám všude klíče určitě. A i dole se dám, no samozřejmě. Třeba krabá. Zkusím provrtat. Tam byly půlce, já nevím, co s těma půlci mám dělat, teď mi jsou úplně vražedný. Musím se změnit zpátky, bych mohl vyplavat. Ryby odlítly. Bude tady taky, bude tady půlec. Ale jinak tady nic vypadá, že není. Počkat, tohle bych měl vyskočit. No. Se objeví znova. Že, no, tady, když jdu ze zdola na ně, tak je to v pohodě, pokud tady počkat, ale... Já se potřebuji podívat. Pojď za mnou hezky. On je tady druhý. Do prčic, tam to někam vede, no, tam bude určitě klíč dole. Kolik mám klíčů? Tři, ne? Čtyři. Já jsem se mohl skrčit. Já tady nemám kraba nikde. No tam byl. No, budu dělat jako, že tam nic není. Když podle mě 100% tam bude. No samozřejmě. Čtyři klíče. Jenom jeden mi chybí. Tady už je konec, to je takový krátký. No, takže já musím vzít určitě kraba a jít sem dolů. No, jestli ho mám vzít tam někde od začátku, tak to je teda pěkně a tady nic není. Krabe. Objev se někde tak, hodnej krab. Já už jsem jednou posednul. No já se s ním ale nedostanu nahoru. No to je blbý. Že bych to musel nějak takhle obejít. To já se někam spadnu a zabiju se akorát. Oho. Já už jsem se chtěl přeměnit, ale nějak to asi nevyšlo, nebo už jsem byl moc nízko. Někam to tam vedlo, to je zajímavý. Ne, to nechci, počkat, asi někdy úplně jinde. Rybu, teďka se na ní vykašlu. No, bych našel tu cestu, kde to bylo. Tohle je jiná cesta. Moc vysoký skok. Nula životů, nula všeho. Ježiši, dítě je hodná, ona mě zabíjí. Teďka opatrně skočit. To bylo tady. To bylo tady. Ne. To se sežere. Tady úplná smrt dole. Já jsem čekal, že tady bude klíč. A to někam vede ještě. Slepá, jo, tohleto. Hele, to je na chodba. Život. Co to je za blbce? Kdyby tam ten život nebyl, no tak teď... A to byla tady na chodba, tohle, že to bych... No tak... Tak já tam už nejdu. Už jsem.
život úplně zbytečně vyplýtvaný, kde to jsem. Pulec. Jsem zase tady, aha. No a klíč nikde? Ten bude tam zarytej. Tak já jdu do bonusu radši. Se jenom vyhnu, mám bych to prolít, jestli mě to někam nehodí, jestli je to opravdu bonus. Bych viděl, že tady není klíč. Je tady klíč, to není bonus. No tak tady je úplně bonusová cesta, je to klíč. Tam by měl být vidět nějaký vchod. No a teďka to přežít do exitu ještě. A bylo by. Ježiši. Půlci, ten bude napravo. A, životnost. Nevím, jestli to mám riskovat zpátky. Asi to risknu. Tak. Vůbec nevím, kde jsem. Kam mám jít. Mě nevadí, doplním. Takže s tím krabem to tak nebylo. Někdy to vyskočí, někdy ne. Jsem se nemohl rozhodnout, jestli ho chci přeskočit nebo spadnout dolů, tak jsem čekal a přejel mě. Takhle to dopadá. Jsem tady. Super. Tak ještě, že to byl tak krátký level teda. Zase mě zaženou do postele. Ne. Co s tebou je? Proč nemůžeš zůstat v posteli, když tam jsem? Nemův dům, sen pátej. Myslím, že nějaký boss, nějaký rádce mi řekne, že můžu někoho posednout, ne? Myslím, že jsi v baráku. Děkuju, to byla velká rada. Ten je posednutelný. Tam dole něco bylo, já to vím. A tomu spadnu přímo na hlavu. No to říkám, no samozřejmě. Na něj nejde přeskočit. Tam vůbec nechci tady po schodech. Rovnou tudy. Já mám stejně nula životů. Jestli tam bude i nula připojení, tak musím aspoň dlouho žít, abych ještě zjistil, jak to tady vypadá. Starý známej. Žaba. A no, nahoře je klíč. Šláp na hlavu a on na to nic. Mám jenom jeden život. Jako životnost. Jedna. To není dobrý. No, jeden klíč mám. To stejně nedám. Dolů nejdu. Dolů můžu spadnout vždycky. Pane na hlava na životnost. Ten lustr, co tam, tam bylo? Moucha, nechci mouchu. S tou se... Jo, ne, tady zeď. Aha, a sakra. Tak teďka už nikam nevyskočím, teď už můžu jenom spadnout dolů. Jsem měl plnou, jsem si brát nemusel. No vlastně ještě nevím, když mám nula s něčím posednutým, tak to umřu asi já, ale když jsem z toho vyset, tak mám najednou tři. Je lepší z toho vysednout, když tancující opice s činelem.
Sakra, už se nevrátím. Tam musím spadnout. A co to je, proboha? Ještě nejde posednout. Životnost, a ještě je tady milion. Hm? To je dobrý, no já můžu jenom dolů k opicím. Na tohle mám přeskočit, jo, tuhle tu opici. To tam má takhle roztažený. Tohleto. Co mě ani nemrazil, protože stejně by mě zabila a ji nepřeskočím. Tak tohle vypadá jako těžší level, protože je ještě ke všemu větší a jsou tam všude opice. Nezabitelný. Ne, blbej šnek, který tam půjde zase znova. Tak. Tady si vemu jeden klíč. Nevemu, to bylo vejš ještě. Takže mám 3 životnosti a on. Ještě žije, takže má taky 3. Šlápnu na hlavu, nic se nestane nikomu. To mělo znamenat. To je divný nálet. Tak, jeden klíč a to je všechno, co jsem tady zatím udělal. Abych radši šel nahoru, než tam padat dolů k těm opicím. Au. Jsem šel, tady jsem se zhmotnil zpátky, tamhle klíč. Že ono já budu muset, protože ono to nikam nevede. Ale nemusím se zhmotňovat zpátky. Nevím, jestli mi to k něčemu pomůže. Životnost nepotřebuju. To je, když spadnu, tak nebudu náhodou tam, kde jsem byl předtím. Budu asi, jo. Jsem říkal, že tam nemám jít. Jste za pokem, ale balí tohleto. Já musím prostě spadnout sem, k opicím a něco tady blbnout s nima. Aha, tímhle je můžu zabíjet. Ne, já myslím, že pojede až ke mně, že ji přeskočím, sakra, nebo jeho netopíra, nebo co to je. Když je to zelený a na stropě, tak je to žába nebo netopír. Takže musím mít tohle toho prdělu, abych se vypořádal s opicem. Jinak nemám šanci. Když už budu mít málo, jednu životnost, tak se přeměním a budu já. Jinak mě můžou dát zase 2 rány. To v životě nestihnu. Jak se tohle zbavit? Bude znova šnek a znova tenhle ten blbec. Skákat do nekonečna. Životnost nepotřebuju. Tak. Padni. Skočím na ní rovnou. Tenhle nepůjde až na mě, dobrý. Tenhle nevím, kam půjde. Nemusel jsem mu skákat do ksichtu, bylo by to lepší. Máme životnost. Kdybych tam ještě nějak skočil nahoru, ne, tak dobře, dobře. Někam jsem došel. Tak já se převtělím. No ale to mám furt... To je moje životnost, nebo to není moje životnost? To je moje životnost, společná pro všechno. Akorát, že když mám nějaký silný zvíře, tak můžu mít víc. Dokud ho mám, no to je dobrý, no. Tohle mám přeskočit, jo. Asi ne. Životnost. Život. Já tam chci, potřebuji něco lezoucího.
Nevyskočuje se. A je, zase lisy. Hele, něco lezoucího. Třeba nakrmit, ne? Mi to zase vleze teďka do ksichtu. Naštěstí se rozhodl napravo. Tak. No, že by mi to dalo o životnost víc, když má kostičku víc, to ne. Nesaj se. On se saje. No, jsem byl mimo. Ne, se teď přisaje prostě a hotovo. Musí pro život. Ale moucha. No takže to je podobný level jako ten druhý, že jsem musel vždycky pro tu opici. Tady musím vždycky budu muset jít sem. Protože bez tohohle se nedostanu k té mouši a bez mouchy se nedostanu nahoru. No, tam má životnost 4, ale 2. Protože jsem 2 měl. Šílený opice. To on si proletě, to mě nezabili. Musím asi doprava nebo... Ne, doleva taky, to je jedno. Ale vlevo jsem, tam tudy jsem přišel, tak to bude jednodušší. Žiju, žiju. Na životnost jsem si tady nechal, ani nepotřebuju. No jasně, už to chápu, flaška dodává jeden, a tamhle ta krabice dodává asi celou životnost. Můžu na tohle? Můžu. Tak. Tři klíče teprve, no to je málo. Kde to jsem? Tady nechci bejt asi. Chci nahoru, ale ještě bych se podíval. Tam zase něco letí. Tudy půjdu nahoru. Mě tady byl třeba klíč v rohu někde. Ne, půjdu rovnou sem. No tam je taky zelený sakra. Ale toho už obletím. Někam to vede. Začíná to být nějaký moc rozlehlý. Myš. Myš s paličkou. Co to má být? Ta je posednutelná. Já se musím změnit. Teď ztratím mouchu. Ty posednutelné věci vždycky chodí sem a tam. Taková velká životnost. Asi neumí líst umí? Mě to zabilo. Nevím, ale mám to nějak ubraný. Hm. Já nevím teda, k čemu tohle to mám mít. Jako abych něco rozbil a co. To já jsem chtěl radši mouchu teda. S tímhle si moc neporadím. Ale takže bych musel někam později vylíst hodně daleko. Tohleto. Když ti to mlátí, a když to nemlátí? Půl hodiny napřahuje. No tady, no tohle bych mouchu taky objel krásně. Mnohem líp, tamhle bych se dostal nahoru. Aha, jo, kvůli tomuhle. Tady dole, tam byl ten... Jo, jasný. Tam dole byl. Sakra, jsem neměl rozbět celý. Tady jsem se mohl přisát a vzít si klíč. Jaký můžu rozbít? No, to sakra. Ale to nefunguje. Rozbíjej to, sakra.
létě, ve výskoku, v polovýskoku. No. Asi už nezničím. Takže musím spadnout sem, no tak teď už jsem. A jo, bude to. Chci ještě podívat sem. Ježiš, opice blbá, tak tam nejdu. Mám poslední život. Životnost. Ale postel, já se tady najdu v posteli, ne? No ale. No, tři klíče. A ještě čtyři. Takže tady je exit. A konečně moucha moje oblíbená už. Už je oblíbená. Nebude tohle poslední level, když najdu svůj postel. Potřeboval tamhle tu. Ten kýbl té životnosti. Jedním klíčem rovnou skočím tady do exitu, ať mám. Ne, neskočím, jsem. Tady byla ta opice. Do prčic. Ta moucha má jednu životnost? No, to už jsem měl předtím asi. No a zase úplně od začátku. Takže mám dva klíče, teď nevím, kolik jich tam chybělo, ještě určitě nějaký chybí. No, takže teďka musím zopakovat úplně všechno, což už dávno nevím, jak to bylo. Tak tohle si potřebuji vzít. Sem už nemusím, ne? Nebyl přece klíč. Jenom, no samozřejmě. Nic takovýho. Tak, tohle potřebuji, abych skočil sem. Doufám, že tam dole opravdu nic není, jak jsem si říkal, že tam už nepotřebuji jít. Tamhle je ta moucha, ale já potřebuji jít sem, spadnout úplně doleva. Nebo úplně. Tady, prostě abych měl toho lezoucího. Abych mohl zabít i tamhle tu opici, jestli tam nějak vyskočím. A tamhle za tou opicí, tam jsem možná ještě nebyl. Bych to taky zkusil. Když oni se tam objevují ty opice znovu, no tak to je na nic. Jsem si zase myslel, že půjdu vymlátit. Je prolejzat, zabíjet se. Se proměním radši. Jsem přesně čekal, že se stane. Jsem to čekal minule, no. Minule mě to zklamalo. Teď to napravil. No, teďka se složitě tady tím přisávačem se dostat zpátky. No, jsem na pokraji smrti. Kvůli mouše. Třeba bych tu lékárnu, tu jednu flašku, kterou jsem si tam někde nechal nahoře. Tady mě zabijou opice. Úplně jasný. Tady je životnost. Dobrý, žiju. To vzal teda doprava, tam vzal tu opici. No, takže tam nic není, takže to je dobrý.
určitou osou nebudu nikam sedat na nikoho. No, se můžu skrčit. Mávat křidílkama. Tady je ta životnost, to si tady radši nechám, kdybych náhodou se sem ještě někdy nějak dostal, a si myslím teda, že ne. Teď nevím. To zkusím teda sem se podívat. Ale nebylo to tady, že jsem tudy spadnul dolů? Jo, to bylo. No, takže tam se dívat nemusím. Myslím, že to bylo ono, tady mi všechno padalo na hlavu. Musím sem. Tady se vyléčím. Tady nic nebude, podle mě. Nikde, ani dole. Nebo se podívám dolů? Co si podívám dolů? Tady něco je. A tady je klíč. A tři klíče už by mohlo stačit, možná. Zase nedával pozor, kolik mi tam chybí ještě. Já jdu radši do exitu, jdu to zkusit. Ještě bych potřeboval vědět, kudy, že jo? Jak se to jmenuje? Ta paličkářka. Takže tudy jo. Myslím, že to bude vymlácený do prčí, co se život v tahu. Životnost teda. To vem asi ručně. Bude bezpečnější. Tohle klíč? Ale tady není ta? Myš? Tak teď už 100% můžu do exitu. Teď to nezvorat. Najít myš, ta bude úplně vlevo, nebo já jsem tam byl vlastně před chvílí, nevím, co tam bylo. Když jsem se jednou dostal do exitu, tak teď musím taky. Co to nevede? A bez mouchy. Já jsem bez mouchy. Tak to se váhy. No to je dobrý. Takže to musím znova pro mouchu. To znamená úplně na začátek. To bylo jednodušší umřít. Samozřejmě na nějakého nepřítele. Asi znova nepřežiju všechno. Teď musím opravdu všechno úplně stejně jako na začátku udělat. Akorát, že mám vyzbíraný ty životnosti. Ty se tam asi neobjevujou. Jako všechno. To najednou to jim jde udělat, tohleto. Ale aby se tam neobjevovali nepřátelé, to ne. Tady mě to kuchne, tady jsou ty dva najednou, jako vždycky. Znova. Nějaká nová taktika, co tady vymýšlím. Počkat. Jsem šel vždycky tam nahoru, tam byl klíč. Nejdu nahoru blbě. Asi ne. Životnost. Já jdu dobře. Tím žiju. No, životnosti nikde, takže musím být opatrný. Potřebuji mouchu, to vyletím někam, vemu si opici.
tady jsem to, tady s tím jsem si to spojil, tady jsem se měl změnit, jenže ono se to s tím zvířetem blbě prolejzá tam nahoře, nebo s tou mouchou. Teď se mi to povedlo na jedničku. Ne, tam nechci. Chci sem, sem, tam jde moucha. Tak. No a teď musím prokličkovat mezi těma opicema tam nahoře. To se mi minule povedlo, jak se mi to povede taky. Pohodě. Musím zjistit, kde je prčic. Kde je ta opice? Zpátky tam, kde jsem byl. Tady je lustra. Vylezu nahoru. Tady je to zazděný. Tady oni mě zabijou tyhle ty blbý netopeři. No opravdu, že jo? Poslední zob do mě stačí. Ta opice byla někde tady nahoře. No. Když mě to kuchne, ten klíč byl v tamtý díře, tady v té bude v opice. Jo, je tady teda myš, no. Myš nebo opice, vypadá to vůbec stejně. No, že mám furt nula životnosti. Že s tímhle to přežít zpátky, pak to přežít přes ty zelený. Tam na to ani nedojde už, protože mě to zabije tady, jo. To je jasný. No, tak tady jsem to přežil, no. Teďka to nepřežiju. Jenom projít. Projít prvou, a proč nemám třeba jenom dva životy? Jako dvě životnosti, myslím. No, tady budou tyhle ty, ten mě taky jednou kuchnul. Když jsem šel minule. Prosím, žiju. Zatím žiju. Netopej. Nic, už sem nic nedávejte. No dobrý. Sakra. Tak. Já nic nechci. Nebo tam je exit? No, tam je asi exit. Jo, tam je ta moucha a exit, jo. Tady vpravo byl, myslím, klíč. Za opicí. A nebo jsem tam vůbec nebyl za opicí. To byla moucha. Ale já nechci mouchu. Já chci jít do exitu. 4 klíče, mám to! Uf. Nemohu. Zase? Zase prostě vstávám. Z toho bych spal furt. Mrakový ruiny. Šestej sen. Nějaký kámoš, ten mi řekne, že jsem na střeše, že jo? Slyšel jsem, že je tady zničený město. V mracích. Ježíš, zase tyhle ty sněhový...
sněhovinoučky ne, jak se jmenuje takový to z té pampelišky. No to kmíří, on mi to připomíná. Akorát, že je to trošku, to má lepku, no. To jsem se tomu hezky vyhnul, no zase jo. To jsem se tam krásně netrefil. To jsem se tomu krásně nevyhnul, všechno mi jde. Ano, to mi taky jde, tak ještě spadnu úplně dolů. Stane se všechno. Všechno, co řeknu. Jediné, co se nestalo, že bych tam vyskočil. Jinak všechny ostatní varianty jsem provedl. Sakra, na ty milimetry to tady musí být. By ta plošinka aspoň tam zastavila na chvíli, abych věděl, že už je na konci, nebo aspoň zpomalovala. Nula životu, no, to je dobrý teda. Se ani do toho města v mracích nepodívám. Žer se a jedu. Hele, naštvaná žába, to už jsem dlouho neviděl. Spáchala sebevraždu. Co to? Co to je? Jo, to jsou takový odpočívadla jenom. Pro mouchu. Jau. Tak už mi došel dech. Bylo těsný. Tady zastavte už. No, hurá. Co teď? Kde jsem? Jsem, že by se měl jít. No co tady, sakra? Ale, už se to posouvá. Zlomený barák, ježiš, už jsou tady zase ty vločky. Jo, tohle už je ono, to je zničený město. Kočka. Životnost, to nechci. To je nějaký moc složitý. Tohle bodáky? Asi jsou. Jsem ze zhora spadl na ty bodáky, ani jsem to neviděl. No. Jo, checkpoint, to neznám. Takový věci. Takže teďka už mouchu nemám. No to je to horší. To byla taková bezpečná. Hlavu, no. Ježiš. To je blbý, tady není podlaha. Ještě dám jeden pokus. Se nesebral ani jeden klíč. Tak on tam taky může být třeba jeden zámek, výjimečně. Jsou nepříjemný, jsou naváděcí. Dokud se teda nezaseknou, když už jsem blízko u nich. No i to jde krásně na poprvé skočit. Akorát musím vědět, kde asi. Životnost. Jak si tu mouchu mohl nechat dlouho? Ta
Tam bylo odpočívadlo, já jsem si na něm chtěl odpočinout, než pojedu dál. Ono mi to ujelo. Já se nevím, jak jsem to minule udělal. No. To je nejhorší, když jednou to projedu raz, dva, ani nevím jak. A pak se to nedaří. Předtím jsem šel úplně v klidu, vůbec nic jsem neřešil a teďka tady vím, že mi to ujede pod nohama, a to musím nějak vymýšlet složitě. No, sice bojím. Musím prostě letět nahoru, nebo já nevím, takhle až sem. Že mě to trefilo, protože už mi došel dech. Teďka. Když člověk neví, co ho čeká, tak je to jednodušší. No, jsem tady. Tak. Ještě nemám chvíli klidu kvůli ním. Tohle si teda vemu, aby neřekli. Jdu ty kočky. Já myslím, že se krz to dá projít. Nejdalo. Tamhle toho asi nepotřebuju teď. Ten umí líst jenom po zdech. To když... jako zase... Nevím. Otočí se. Je, já můžu střílet? To jsem zjistil až teď, jo. Já myslím, že jsem to zkoušel. Asi ne, no. To ještě lepší. Aha, no, tak proto ho potřebuju. Tady si musím procpat. Bezbraný hezky zabiju z dálky. Uf. No, teďka musím teda tudy, asi. Jsem tudy. Tudy. Sem a takhle. Tak, tohle se mnou někam odjede určitě. Sakra. Se mnou sice možná odjede, ale... Já když z toho se sednu, tak tam ale nevyskočím takhle vysoko. A teď když z toho se sednu, tak už se nikam nedostanu. Není to nějaký zaseklý? Je to takový divný tady? Jdu na půl ve zdi. A když se tady převtěli, ven se nedostanu, na tohle nevys... Jo, vyskočím, no. To je divný. To je... Jo, ono mě to asi chtělo zbavit toho Lizarda. Takový zvláštní systém, jak se ho zbavit. No. Já jsem se bál, že se to pode mnou propadne. To se jde dolů. Bych měl bosu. Ne! Uf! Jsem neskočil, jsem spadnul a život mě chtěl nalákat. To jsem myslel, že mi to zabilo. Byl zvuk toho životu. Takový šoky. Tady by mohl být checkpoint. 4 životy. Já furt čekám, že tyhle... plošinky budou padat, jak na ně skočím. Taková zarada se tady neděje ani. Se divím. A hele, 1 000 000 klíčů. 1, 2, 3, 4, 5, 6. V exitu, před exitem 6 klíčů rovnou. A je to? To bylo docela zajímavý. Tak tady ty klíče vůbec neměly smysl. Už zase leze z postele. Proč já? Ať to udělá někdo jiný. Tolik
starostí se spaním. Zase asi po něm chtěli nějaký domácí práce a on chtěl spát. Sen sedu. Když vzhůru nohama něco ne. A to tak vypadá teda. Půjdu radši spodem, se tady porozhlídnu. Klíč. Porozhlídnu jsem se dobře. Pak už zbývá cesta jenom sem nahoru. Naštvaný žáby. Oni nemají ruce. Jenom se doleva. Jenom jestli žabáka. Ten aspoň skáče a může něco rozdrtit. Hele, tady mi dávají klíče od začátku. Takže by to nemuselo být tak velký. Když už mám dva. Ježíš, tenhle, tyhle ty tady nesmějí chybět. No to je nejhorší nepřítel. Moucha. Chci mouchu radši. Když může střílet, už je moje oblíbenější. Do čumáku pěkně. Sakra. Máme další vytěle životnost. No pizza jo, kde se tady vzala najednou. A tady ještě prolítnu, jestli tady nebude nějaká... Tam už asi nic nebude, dobře, jdu nahoru. Sakra, myš. To znamená, že si budu muset vzít. A tam je klíč. Čtyři klíče. Jo, to musím kvůli tomuhle. Se musím zbavit mouchy, sakra. To je blbý. Ne! Já ten tam byla díra. No, tak teď jsem to pěkně pohnojil. Takhle bez mouchy tam nevlítnu. Vůbec nevím, kde jsem, ani kde byla moucha, už ani nejsem. Topsy turvy. Vůbec nevím, co to je. Asi vzhůru nohama. Já nevím, kde byla ta moucha do prčic. Tady byl jenom klíč a jim nebyla moucha. Vlastně jde tady asi. Jsem měl tu žábu. Uvidíme. Jsem měl žábu, ale tu nepotřebuji k mouše. A já si ji vemu. Možná ji potřebuji, kdo ví. Břišní útok jsem tam provedl. Au, tady je moucha. Ještě jeden. Tak žér. Nastav křídlo, nebo co to. Nebudu se rozčilovat. Vlítnu sem. Nakrmíme. Ježíš, ono mě to sejmulo. To je tak, když člověk prostě nechce udělat dva kroky zpátky, počkat. Ne, musí tam jít hned. Nešlo to takhle bez toho, že já tam nevyskočím. Že tady o milimetr nevyskočím, tak musím jít úplně doleva, pak úplně doprava. Hlavně se tady nezabít. Přeměnit se. Nejhorší, že oni to nenechají, když jsem úplně na jejich úrovni, tak oni furt jdou po mně.
To nechají, když jsem pod nima. Kam jdu? Nebo jdu dobře? Já už nevím. Tady nic není, no. Proč sem lezu? Mě zase zabijou ty vločky. Co nejsou vločky? Ono to nestřílí na zemi. Furt si stříle, pak se divím, že to nestřílí. Tak. Si odpočinu. Ne, ještě není nažraná. Tak, musím tohle odlákat. A teď kam naskočím sem. A jdu. Zabije mě. A jdu. Ježiši, o tu chlupatou kouli, co má ta lebka na hlavě, se zabiju. Jak se můžu zabít o chlupatou kouli? Prostě nedostanu s tou myší za ten... Pak zjistím, že tam stejně ani vůbec nemám jít, ne. 4 klíče. Tak hezky to šlo. Jeden život, no. Jsem to dopracoval. Ne, do prčic, když oni žerou pomalu, to je strašný, ty myši. Vyskočím sem, už na ně nebudu čekat. Tak, jsem konečně někde dál. Životnost, sláva, jděte pryč. Někde vypadnu. U opice, no. Si radši vemu tohle, doufám, že nepotřebuju zase myš. Podívám se doleva. Takže opice zmizela. Jsem teda rád. Oni mě zabijou i bez ní. Tam jsem viděl životnost do prčic. No, co si... Lustr. Lustr na zemi. Moucha. To si určitě mám vzít. Tam je zase bombardér. Já to musím tudy. No, tak tam už nedojdu, no. Checkpoint mi dejte. Ne. Zase úplně od začátku. Bude asi kvůli tomu, že bych mohl se někde zaseknout a zůstat tam zaseklý. To bys tam mohl nějak vymyslet. Kdybych začínal tady u toho, tak nikde zaseklý nebudu. Začínám někde dole. Tady u mouchy, kdybych začínal. Všechno by šlo, žádný výmluvy. No, 300 jich tam dejte. Pět klíčů, teď já už mám skoro všechny klíče, stačí dojít skoro do exitu jenom. Lékárna. Uf, chlupatá koule, nebezpečná. Ne, já to projdu. Dobrý, žiju. Životnost 5 a tady si to stejně budu muset změnit. Promiň. Já si nechám tohohle. Oprčit, tak teď už ne.
3 životnosti. Tady bych stejně, tady stejně musím skákat nahoru. Tak, abych tady měl mouchu. Jdeme, ten bombardér mě tady zabíjel. Tohle je život, všechno možný tam je. Tam jsem asi nahoru. Nechci ty životy. Ale nechci se tam vracet, oni se tam zase všichni objevějí. Takže na to kašlu, bohužel, no. Se podívat nahoru, proto mám mouchu. Opice, ale já mám střelivo. Hele, život! Mám bych radši poslední klíč, teda. Tamhle byla ještě díra na druhé straně. Mně došlo lítání, to není dobrý. Naštěstí je tady bezpečno. No ale poslední klíč, tak to je super. Teď ještě najít exit. Šest klíčů, předpokládám, že víc jich tam nebude. Teďka teda doprava asi, bych to tak tipnul. Ne, tenhle mi sem nedávejte, tohle bombardéra taky ne. Moucha, kdybych ji náhodou neměl, tak mi sem dávaj. Dejte mi exit. Letím někam. Jo, dobrý. Hele, klíč ještě dole, jeden. Pro jistotu. Aha, já ho musím vzít, sakra. Tak to ještě nemám vyhráno. To je blbý. No, dobrý. Vlád jsem to. Uf. Takže 7 klíčů tady, jo. Hele. Kamile. Jsem myslel, že Kamilie. Vítejte, cože? Jsem princezna Kamile. Jsem potěšen, že vás poznávám. Teď pojďte. Nebo chtěla jste mě vidět? Chtěla jste mě vidět? Pravda je, že můj otec, král Morpheus, byl unesen králem nočních můr. Králem... Království nočních můr. Co je to noční můrov? To je místo špatných snů. Noční můrák, král... něco dělá. Asi zabírá celý Slumberland a ničí pěkný sny navždy. Ale ne. Prosím, pomoz mi, Nemo. Zachraň můj, nebo moje, mýho otce a poraž nočního můráka. Krále nočních můrů, dobře. No, já si nemyslím, že můžu. Já jsem jenom malej kluk. Nemůžu bojovat s nočním můrákem. Ale tahle ranní hvězda zničí nočního můráka a jeho muže. Nevím, jak použít ranní hvězdu. Kdo si myslí, že jsem? Ten ranní hvězda je tady ta půlka asi. Neboj se, tohle je... svět snů. Jenom hodíš kouzlo a je to. Páni. To je to větší než já. Tak jo. Můžeš, teď to dokážeš. Můžeš útočit nebo házet
Bombóny. Už nepotřebuješ žádný klíče. Slib mi, že půjdeš do porazit Nightmaráka. Dobře, slibuju. Noční můrovej, nebo svět nočních můr, nebo... No. Takže to bude asi poslední level tohle. No, jak se to hází? Teď si to můžu změnit. Jo, já jsem to měl celou dobu zapíchlý v zádech a teď si to teprve můžu vzít, jo. Nebo je to vůbec ono? Asi jo, vypadá to podobně. Ale starý známý. A teď mě to žádný kouzla nedělá? A hele, tak jsem to udělal. Aha. Musím držet. Nabiju. Odpálím to. Tady jsou zase bodáky. To je dobrý teda. Takže mě to nezabilo, ten bodák. Už jo. Už jsem spokojený. Bych to zkusil sestřelit, ale pochybuju teda, že by šel zničit ten bodák. Odsune teďka. Mohl trefit, ne? Kdo ho zabil takhle? A co to dělat složitě? No a co teď? Jako s tím... Já jsem možná mohl takhle se chytit, přisát se zprava. A pak bych to stejně neobskočil. A teďka je po mně. Zpátky, protože to byla jistá smrt. Bude žába. Když se přisál nahoru, to nejde. Jsem vymyslel, ale jsem to vymyslel dobře. To vyšlo. Tady mi nabízejí novýho, jo, to jsem to měl nějak udělat bez něj. Když jsem třeba přisát sem, ale... To nevím teda, jak bych to měl dělat bez něj. Zakrát takový novoty. No, stromy to už známe. Kárna ani zatím nepotřebuju. Tady nechám. Bodáky, tak tam ne. Tamhle to někam vede? Nevede. Slejzání z toho kmene není úplně nejlepší. Já si to asi vemu. Na tom jednom místě, jestli jo, tak bych to mohl přežít. Ne, ještě tamhle. Mě to přestalo, abych si to nemohl načasovat. Ježiši, boss, tady bude boss, tady bude boss. Ne, rychle pryč. To je bombony, ne. Máš to pták, já střílím na stranu, na špatnou stranu, au. Přijde z druhé strany, zrovna kde jsem, jo. Jako tímhle mám asi trefit. Tak tyhle zabít nejdou. Nemůžu s tím nějak mířit? Nemůžu. Co s tím mám dělat?
Ty ptáky dole nezabiju. A tady bych měl toho lizarda, jestli s nima, na ně můžu skákat mu na hlavu. Tak to nevím. To zkusím ještě jednou, když už jsem v posledním. Ale až jsem z toho ztratil zaostření. Nevím, zatím je tahle hůl byla teda úplně na prd. Se musí nějak s tím mířit přece. Jsem tady skončil u bose, to mě zase štve. No, ještě mi přejede žába a ještě jednou druhá, že jo? Naštěstí ne. No, už jsem profík prostě. Jedu úplně v pohodě. Ne, tak úplně tak v pohodě zase ne. Au, a už je po mně, sakra. Jsem se trošku přecenil, no. Bez tohohle to prostě nejde udělat. Nebo nevím jak. No, ještě mě tady bude zabíjet. Nikdy mě nezabíjela, teď mě bude zabíjet furt. Úplně nový smrti se tady dějou. Tak teď vážně. No, teď zase vím, že toho bossa nedám prostě. Teď si vyzkouším na té žábě, jestli můžu tímhle rošlápnout, já myslím, že jo. Proč? Já to zkoušet nebudu, mě to jedno. Stejně, kdybych si to zkusil, tak... Nebo ničem. Že u bose se to může chovat úplně jinak. No, to zabije, takže to je na nic tenhle ten příšerák u bose. No, čemu? Čemu by byl? K ničemu. Má nula životnosti. A někde bude, jo. Sakra. Nevím, jestli to vůbec chci, tuhle tu věc. A nejsou tady dole nějaký věci ještě. No, tam prostě nic není. Jsem tady, tak jako... Nevím, k čemu mi tenhle ten prďola je. Navíc, když mi dali ještě tu zbraň, takže podle mě je to na prd. Já musím zabít nějakou zbraní. Může zbít? Já můžu zbít, když normálně takhle ručně. Napadlo, že můžu mlátit i ručně. Prčic. To by mohlo jít. No, vypadá, že mu to nic nedělá, ale doufám, že dělá. Nevím. Netuhej. Sejmul parchanta, aspoň by mohl blikat, když ho trefuju, abych neměl pochyby. To byl ten král nočních můr, jo, tohleto. Korunovaná žába. Ježišmarja, ono to pokračuje dál. Tak to asi nebyl on, no. Mně to přišlo divný. Na obrázku vypadal jinak předtím. Tu taková pěkná grafika najednou.
Život. Mňami. Nedá se po tamhle líst? Nedá. Jau. Kámoš. Nějaký důvodu si asi mám vzít. Ne, tohle ne. Chodí rychle a tady polezu později. Proč jsem vytáhl čumák jenom? Tak tady nevím, jestli to přežiju. Podle mě tady ten level bude úplně nejdelší a nejhorší. Ne. Tady usmaží dřív, než někam dojdu. No, když to říkám. To ani nedořek a už mě to usmažilo. To strašně rychle foukají za sebou ty ohně. Není ani chvíle na rozmyšlení a hlavně není vidět, odkaď foukají. Zákeřný tenhle nepřítel. No tohle, to, co to má být? Ne, jsem se bál mít vytaženou držku. No, jsem měl vytaženou držku na druhou stranu a teď mě to ožehlo. To je šílený. A teď, když se připojím, tak budu zase před bosem, ne? Určitě jo. No jo. No tak to bohužel nedohraju, no. To by trvalo ještě další hodinu, než bych to dal. No takže tohle byla hra. Jak se to jmenuje? Little Nemo Dream Master. Chtěl bych zkoušet. On se probudí z toho přežrání. Ta grafika je trošku horší, ale tady, čím dál jsem se dostal, nebo dál, tady v tom posledním levelu je pěkná. Tam na začátku, jak byly třeba ty opice, tak to docela splývalo, že ta opice s tím pozadím a všechno. No je tady největší problém akorát v tom, co většinou ty hry mývají, a to je to, že prostě ten nepřítel, nebo i tenhle ten přítel, to je ale zase dobré, že se tam objeví znovu. Tak prostě jakmile zajdu za obraz, tak se objeví znovu ty nepřátelé na tom místě, kde se objevují vždycky. Takže když je nějaký nebezpečnější, já se mu snažím utíct. A někde dál ho přeskočím, nebo zpátky, a pak se zase vrátím k tomu místu, tak on je tam znova. Když člověk potom pak bloudí nějakým levelem a chce se tam nějak porozhlídnout víc, tak ho to vlastně od toho odrazuje, protože se všude ty nepřátelé objevují furt znova, tak radši ani někam nejde, aby se to tam zase všechno neobjevilo, když už se někam dostalo. No a jinak ty klíče jsou tam podle mě tak trošku navíc, protože většinou je to takový bludiště, že by úplně stačilo se dostat prostě do toho exitu, než tam někde hledat ty klíče, ale oni jsou většinou rozmístěný docela po cestě, takže já jsem je ani nikdy moc nehledal. A vždycky jsem je všechny měl a dokonce někde jich bylo i víc. Pro jistotu, aby to toho hráče tolik neštvalo, kdyby třeba jeden neměl a musel se vrátit někam na začátek. Tak to je dobrý, že s tím počítají. No a pak tam byl ten jeden level, kde ty klíče byly úplně zbytečný, protože byly všechny hned na konci u exitu. A tak to bylo zase zajímavý, že to není furt, jako že to furt všude musím hledat, tak někde v jednom levelu mám úlevu, že mi to dají hned do exitu. Tak to je zajímavý. A pak tam jízda na té mašině třeba. Ta byla teda šílená. Ale taky se to nakonec dalo. Každopádně ale ty checkpointy by tam měly být častěji, protože to je hrozný. V některém levelu tam vůbec žádný checkpoint nebyl a hodí mě to vždycky úplně na začátek, když jsem byl na konci. Třeba v té mašině zrovna. Takže to je šílený. A navíc v té mašině tam byly ty nepřátelé udělaný náhodně. A nebo podle toho, kde jsem já, se objevovali. Třeba ty balóny, co tam házely, ty bomby.
to prostě náhodně hází bomby, takže tam člověk musí se rozhodnout, jestli poběží pod tím nebo ne. A jestli náhodou ono to zrovna hodí bombu nebo ne. Takže se to nějak nenačasuje. Nemůže se to naučit. To je taková trošku škoda. No. Je tam spousta těch příšer, který můžu posednout. A mají různý všelijaký vlastnosti, to je zajímavé. Akorát u té mouchy by mohl být nějaký ukazatel té únavy, protože ona prostě chvíli letí a potom už to neletí. A já jsem to odhadoval teda jenom tak jako časově nějak, jako obecně. A spíš tak, že chci jenom někam přeletět, tak rychle tam přeletět a sednout. A hned jak si sednu, tak už zase můžu letět dál. No, je tam bylo aspoň nějaký číslíčko nebo něco. Ale tak jako i tak, bez toho se to dá. No. Takže je to zajímavá věc. Nevím teda, proč od začátku hry sebou nosím tu hůl na zádech. Když ji vlastně nemám a mám ji až na konci, to mohli odmazat a dát mi to až teď. No, škoda, chtěl jsem vidět hlavního bose, ale... Slyšel, tímhle tě nějaký zabít. Tenhle ten meziboss byl vlastně jednoduchý, já jsem jenom zapomněl, že můžu takhle mlátit, tak jsem myslel, že mu potřebuji nějakou příšeru, tam rozdrtit ty malý prdioli. Takže nakonec byl úplně jednoduchý a v pohodě. Akorát mohl teda blikat, protože už to potom vypadalo, že do něj střílím pořád a ono se mu nic neděje. Ale přes toho to zabíjelo. No, tak je škoda, že když já mám takhle tři životy, aspoň já jsem to teda nikdy pořádně nevyzkoumal, ale myslím si, že to tak je, že mám teď tři životnosti teda. A vemu si nějakou opici, která má víc životnosti. Tak tý víc životnosti ona nemá plno. A musím si to už tak doléčit. Ale on to stejně nebyl problém tolik, protože jsem stejně s tou opicí padal furt někam do díry nebo na bodáky. No a ty bodáky jsou taky věc, která je moc zlá, protože prostě, když jsou bodáky přesně na tom schodě a já po tom schodě vylezu nahoru, nebo pozdě padám dolů a bodáky jsou hned vedle, tak mě to zabije. Ani do toho nemusím jít, jenom prostě, že jsem hned těsně vedle toho. Tak to by mohlo být takový hodnější spíš. Ale stejně nakonec se to dalo zatím všechno. Tohle by se taky podle mě dalo. Jestli tady nevymysleli nějakou šílenost. Oni občas v těch posledních levelech vymýšlejí vývojáři nějakou úplně neudělatelnou věc. Ale neřekl bych, že tohle by byl ten případ. A nekonečno připojení je tady aspoň. Takže kdyby to mělo ty checkpointy, tak by to bylo o mnoho lepší. Na druhou stranu takhle se člověk zase musí víc snažit. No, ale je to takový blbý, no, když vše... Protože tam jsou prostě věci, kde je prostě bodák, nebo díra, nebo něco. Třeba na tom vlaku ty bodáky, jak tam sjeli najednou dolů. Si člověk jde, najednou vidí bodák, jo, dobrý, a najednou ono to sjede dolů, zabije ho to a jde zase úplně celý od začátku. Tak to moc veselý není teda. Takový tři checkpointy v jednom levelu by mohly být, kromě těch úplně malých. A to se mi taky líbilo, že nejsou pořád jenom větší a větší a větší levely, nebo stejně velký, jako občas bývá u her. Ale že tady je třeba dlouhý level a potom je úplně krátkej, že se to tak střídá, že člověk vlastně neví, jestli tady bude dlouho bloudit, nebo hned půjde do exitu, nebo jak to bude. Takže je to po každý jiný. No, takže za mě fajn hra. No. Takže tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat odznak tady pod kameru s vaší přezdívkou a vybrat si třeba taky nějakou hru na přání, jako to udělal Filip s touhle hrou. A uvidíme se zase příště.